Dobrý večer, milí žáci, já vás vítám na dnešní přednášce, kterou má tady zasloužilý umělec. Víš co? Pan Toman, který vám dneska řekne několik věcí, abyste se něco dozvěděli, protože pan Toman se živil skoro 40 let jako tiskař a grafik a v sérii dnešních videí se podělíme o některé jeho vzpomínky. Můžete je pozdravit, tam oni se na vás budou za pár dní dívat. Když to prospělo, tak to je dobře. To je vlastně totéž, ale těch už bylo potom třeba, já nevím, 15 v Polsku. A to mi kamarád vozil. Toto psaní mi vozil z Prahy, v Olomouci se to jako takhle dělalo, jsem to dával dohromady a pak se to upravovalo do této jako podoby. A zrcadel kolik vycházelo teda v této podobě? 3 roky a myslím, že vycházela 4 čísla, nebo ročně? 2 roky a 4 čísla za rok. Ročně. No. A kolik bylo jakoby výtisků od každého čísla? No říkám, takové ty exkluzivnější, ty byly tak, já nevím, kolem 6 až 8 a potom dalších takových 15 bylo jako těma sponkama udělaný. Těch jednodušších. Toto jsem dlouhá léta dělal pro jednotu československých matematiků a fyziků a to je zase velice zvláštní práce, jestli se na to chcete podívat. Je to vlastně skladba různých grafických technik. Protože měli jsme, to už je zase suchá jehla, tam to byl linoly, a měli jsme vždycky pozvání na tu schůzi té jednoty matematiku a fyziku, to se sjížděli ze Slovenska, sjížděli se z Prahy, u mě jako v Olomouci. No a na památku toho setkání jsme vždycky pozvali nějakého významného člověka, jako třeba hned to první, to byla paní Štěrbová, první, která zdolala Čooju jako žena, horolezkyně. A různí jako profesoři významní a Grigar a takhle. No a já jsem byl pověřený k tomu udělat takovou tu ilustraci. Takže, když jste dělal tu sazbu, jak jste ji teda dělal? Vy jste si písmo někde, nechal jste si ho kopírovat na folii? Měl jsem literaturu, co třeba krásné písmo, nebo já nevím, od muziky, nebo měl jsem k dispozici, tehdy vyšly 3 díly typografie. Ano. Takže z tohoto jsem nechal udělat kopie na normální kopírce a nechal jsem to zvětšit, zmenšit a potom jsem nůžkama vystřihával jednotlivá písmenka, a která jsem lepil. Že určoval jsem a z papíru to ještě bylo? Z papíru, ano, papír na papír. A určoval jsem si ten rozpal a až to teda jako sedlo, tak s tím jsem šel znovu jako na kopírku, udělal retuše a pak jsem to pod zvětšovákem převedl na film, na negativ. Z negativu na pozitiv a z pozitivu teprve na tiskové desky, na kovolisty pro offsetový tisk. Dobře, a vy jste si teda udělal jste ty jakoby korekce na tom a pak říkáte, že jste z toho udělal negativ, potom pozitiv. Takže klasicky jste vlastně to jakoby negativně vysvítil jakoby v podstatě na film. Ano, ofotil jsem to jako z toho papíru, protože jsem to tiskl potom na offsetu.
Ano. A čím jste to fotil? Když jste jakoby si poskládal tu kompozici, už jste měl vyčištěnou tu kopii, tak jste měl ten foťák jako v nějakém pevném úhlu nad tím? Já jsem s většovákem. Přímo s většovákem? Přímo s většovákem, 6x6, kde jsem vložil ten ústřížek toho planfilmu a nafotil jsem vlastně negativ. Že? A ten negativ po ustálení jsem použil na průmět na pozitiv. Zase podle toho, jak jsem chtěl mít tu předlohu jako velkou. Potom došlo k další fázi a tomu se říkalo montáž. To znamená, ten kovolist se rozkreslil, aby bylo přesně vidět, kde který prvek bude umístěný. A ty prvky se takovýma pásečkama se lepily na ten kovolist. To znamená, tam už byly ty průhledné filmy, to znamená, na ten kovolist se lepil pozitiv, už jako pozitiv. To znamená, pak se ten pozitiv se znovu vlastně osvítil, že? A upravoval se v podstatě tak jako film, jenže to nebyla vyvojka ustalovač, ale v podstatě louh a kyselina. Ano, naleptávalo se to do toho povrchu. No prostě to, co bylo osvícené, to bylo, ten louh jako vyžeral, dal pryč, a to, co nebylo, co bylo kryté těmi foliemi s těmi písmeny, to tam jako zůstalo. A to přijímalo barvu. Potom. A to bylo právě, že pomocí těch 3 fluid, jako v tom offsetu, to znamená voda, barva, vzduch, tlak, jako když se toto seřídilo, no tak z toho vznikl potom jako ten otisk. Že? Takže dáváte přednost knize před jakoukoliv jinou formou. Z jakého důvodu? Já říkám, možná tady mám 5000 svazků, já tomu říkám, že to je můj internet, protože mám přehled o těch knihách a vím, kde ji během pár chvilky jako tu knihu najdu. Ale potom, když ji vezmu do ruky, to už není tablet nebo já nevím, jenom zdroj informací, obrazovka, ale to je artefakt, který držím v ruce. A to, když se podívám od tiráže až, já nevím, po knihařskou práci, kolik lidí na této knize jako pracovali, nejenom ten autor, který ji napsal, a potom mohu jmenovat další úžasnou cestu těch, než ta kniha, ten knihvazač, než ji dal jako dohromady, ať to byl korektor, ať to byl sazeč, že vybíral se papír, a když čtu potom Simili Japan nebo písmo Baskerville a takhle, to vás oslovuje tak úžasně, že člověk se bojí tu knížku i číst nakonec. A když se to tisklo všechno ze sazby a teď pohladíte na druhé tu stránku a tam jsou ty hrbolky, jako pečetě té sazby, která byla vysázena, to je něco. Teď přebaly, dneska jsou kolikrát přebaly vzácnější než samotná kniha. A vazby, plátěná, polokožená. A to něco, říkám, je to umělecké dílo, které člověk drží jako v ruce. A to ještě jsem se nezmínil o ilustracích, která v dřívější době, nevím, jak je to dnes koupím knihu a tam možná někdy je tam frontispis, ale žádné ilustrace už tam potom nejsou. Když to dříve, pokud by kniha vyšla bez ilustrací, by byla nečtivá. Takže proto já ty knihy mám rád, a když jako v té své knihovně spím a dívám se na ty hřbety, tak oni mi dávají tu sílu. A najednou já cítím to duchovno, co ti lidé do té knihy jako dali,
tak nějak protékají do mě. Takže se obklopujete tou prací jiných a ona vám dává teda sílu té vlastní práci pořád. No to není jenom řemeslná práce, pardon, protože to je práce intelektuální. To znamená, někdo to musel vymyslet, někdo musel dělat tu tvůrčí práci. A to už jsem se zmiňoval tady, že ten výsledný tovar jako se skládá ze dvou částí, z intelektuální práce a z řemeslné práce. A záleží na tom, kdo z těchto dvou pólů, kolik do toho výsledného tovaru jako dal. Je. No, když vy sám jste třeba připravoval nějakou sazbu, tak jako, jak jste volil třeba kompoziční řešení na začátku? Tak samozřejmě to jsou věci, které může člověk dělat naprosto volně a porušovat veškeré principy. Ty principy sazby jsou jednoznačně dány. Jo? Nebudu to jako rozvádět, znám to, protože na to jsou příručky. Dříve, když se učila ještě, když byly ta učňovská střediska, kdy se tiskaři učili, tak všechny ty poučky, poměry, jak co od okraje a tak, jak velké plochy se mohou tisknout. To všechno se dá jako naučit. Pokud ten člověk, který už nechce dělat tady tu klasickou věc, tak to může porušovat. Může s tím tiskařským vlastně zrcadlem zacházet vlastně jak chce, aby to bylo třeba zajímavé. Ale už to není potom, to už jsou potom opravdové jako artefakty, kdy to nemá s normální knihou nic nebo velice málo jako společného. Tu typografii a vystřihával ta písmenka. Já jsem viděl ve Žďáru nad Sázavou celou knihu takhle sestavil z vystřihnutých jako písmenek, kdy ten rozpal, to dneska, když se řekne rozpal, to málo kdo jako v tom grafickém studiu jako zná. To mohu ukázat i na svém katalogu, že mi to taky jako pokazili, že nevěděli si rady mezi L a A. No počkej, takže on to celé jako takto vysázel ručně těma nalepenýma písmenkama. Hlavsa, ano, tu knihu jsem tak viděl, vysázel to vystřihnutýma jako písmenkama. Ale když se týká jako mě, když já jsem to dělal, tak jsem si nechal vytisknout v těch sloupcích a ty sloupce se znovu jako sestřihával a vlastně to, co se dneska dělá na počítači, že ti to udělá zarovnání na levý, pravý praporek nebo na střed, že, tak já jsem si to nechal jsem je to udělat třeba na levou zarážku a podle toho jsem z toho sloupce sestřihl tolik, z toho tolik doplnil z druhého a takhle jsem sestavil vlastně v tom zrcadle celou tu knihu. Tak, aby to pasovalo, zase musí člověk dávat pozor. Jestli je to na otočku tisk, anebo na klopení. To znamená, jestli otáčíš potom ten papír tak, anebo ho klopíš takhle. Čili to jsou nervy kolikrát, protože ten stroj pracuje docela rychle a když nedáváš pozor, a já jsem skončil nejenom kvůli tomu, že mám nemocné klouby, ale už jsem nebyl schopen ovlivnit velice rychle, jako ten stroj třeba zastavit, anebo vůbec zrakem pozorovat, že je tam chyba. Tam se může stát, že se protože mě říkali, no tak si vem nějakého pomocníka. Ale vzhledem k tomu, že jsem tu práci po všech stránkách tolik a tolik roku jako studoval, i když nejsem vyučený tiskař v tom pravém slova smyslu, ale výuční list mám, jako protože říkám, 35 let praxe mi to jako umožnilo, že?
možná toho umím i v dnešní době víc, než jako kluk, který vyjde a má třeba jenom 2 roky praxe. Určitě. Tak to byla, a doposud je to moje veliká láska. A proto já, když jsem v Olomouci, tak do toho sklepa jdu nerad, protože bych se tam rozbrečel, když vidím jako tu parádu a hlavně potom, když člověk vytahoval jednotlivé výtisky, když se třeba složitý tisk, dejme tomu na křídový papír tiskl a já jsem neměl rozprašování na tom, aby se ty papíry jako nelepily k sobě, tak se vlastně odebíralo kus po kuse na nejmenší obrátky toho stroje. To bych musel, byli tady do rána, a teď, když se ten stroj vzepře, já jsem ho pojmenoval Mařenka, Maruška, a to bylo hrozné, ale nikdy jsem do ní nekopal ani nebouchal, vždycky jsem mi prosil, aby se už udobřila. A co jsem jí udělal? Když stála třeba týden, nebo pak už bylo strašně málo zakázek, protože ty velké tiskárny sebrali Pražáci a nám troškařům už zbyly jenom oči pro pláč, a tak byl jsem jeden z posledních málem v kraji, který ještě tu troškařinu jako dělal. Jenže pak přišly domácí počítače, už ani vizitky jsem netiskl. Tak Mařenka šla do sklepa. Mařenka byla vždycky jako ve sklepě, ale tak říkám, kdybych tam dneska jako přišel, tak během, že byla by studená, musel bych ji trochu zahřát, ale během 2 hodin bych byl schopen normálně jako tisknout. A Mařenka, co je to za stroj? To je ten americký? Romajor. To je offsetový stroj na tisk A3. A kolik hlav to má? Jako na kolik barev? Na kolik barevníků? To je jednobarevný stroj. To znamená, tento stroj zajišťuje, může se na tom tisknout barva, ale pokaždé musíš ten stroj umýt a dát tam novou barvu. To znamená, jde o soutisk. Že? Když to už 4 barevek, které mají 4 barvy za sebou, že? Tak tam je to něco jiného. Že? Ale dále se u toho, protože přece jenom ten stroj už něco měl, a seřídit ho tak, aby tam třeba ty zarážky, leva nebo prava, jak ten papír, když on si ho jako žere, a ty zarážky, když jsou perfektně upravené, tak třeba, já nevím, na ty 10 milimetrů ještě jakž tak jsou. Ale když tiskneš, kolik je jich, 5x4, to je, dejme tomu 20, je vizitek a je tam drobné logo a teď to o 1/10 ujede, no tak je to mimo. A to je jako ti kluci, kteří už měli potom ty stroje elektronicky řízené, jako, tak to už těm bylo hej. Kdežto já pořád musíte stát u toho a dejme tomu, jsem tiskl třeba 12 hodin v kuse a to, no tak šlo o nějakou tu zakázku. Já jsem si tím vydělával na živobytí. No šlo tím teda přežít až do toho roku zhruba 90 něco? Velice těžce. Já jsem skončil v podstatě nejenom kvůli zdraví, ale i kvůli tomu, že těch zakázek ubylo natolik, že už jsem měl problémy získat peníze na zdravotní a sociální pojištění. Takže i zvolil jsem odchod do toho předčasného důchodu a to už potom bylo něco. Ne, když jsme se bavili tady o tomto písmu. Toto je teda ručně řezané písmo. To je ručně řezané písmo do sazby celé. S předkreslením a v celém jako tom bloku.
Jako, říkám, já viděl jsem u mého velkého vzoru u mistra Váchala, který dělal taky svoje jako ruční písmo, ale ten si pomáhal vlastně takovou fréskou. To měl zavěšené na stojanu, motorek, ten bovden od toho a pomocí toho jako vybíral ta prázdná místa. A on to brousil do čeho? On to brousil taky jako do linolea? Do dřeva. On dělal do dřeva. No a toto je teda řezané do linolea. To je řezané do linolea a zvláštní technikou jako jsou ta bílá místa jako vytahovaná ven. Co to je zvláštní technikou? Jsou bílá místa vytahována ven? No, to už hraničí s prozrazováním autorského tajemství. Dobře, ale je to teda všecko jeden kus linolea, na něm jste si teda tuží to písmo napsal zrcadlově. Zrcadlově napsal, tam jde ještě udělat korektury. To znamená, nejdříve je třeba udělat řádkování velice poctivě, a do těch řádků se nanáší ta tuž, která se poctivě nechá zaschnout, protože jinak byste to dlaní nebo rukou by se to rozmazávalo. A teprve potom mám na to taková udělátka geometrická, aby to písmo bylo třeba kolmé. No ale přece jenom jsem se dopustil, tady vidím, že nějaká řeka tady teče, což u normálních písmenek by se to nemohlo jako stát, že ten dobrý sazeč by uměl ten blok jako upravit, jak se tomu říká, proložit. Že to... No jenomže právě on měl k dispozici ty mezery, které by mohl zvětšovat, to vy tady nemáte. Ne, a to já jsem právě musel dělat a la prima, takhle. A teprve ten výsledek jsem viděl až při tom otisku a tam už se nedalo nic jako dělat, že? A po tady této překrásné jako otročině jsem se pak jako... Jak jste nazval to písmo? Nazval jste ho nějak? Ne. Ono, každé písmo vychází zase z nějakého jiného písma a tato písma, ta umělecká, v podstatě kopírují váš požadavek, vaši zručnost a vaši možnost. To znamená, tyto tři věci, když se spojí dohromady, tak můžete vymyslet písmo. Ale to písmo se nedá použít jako všeobecně nebo nějakým způsobem kodifikovat pro průmysl. Takhle, že? A jinak to písmo je natolik variabilní, že když ho, já jim píšu i třeba dopisy přítelkyním, ne přátelům, ale akorát, že není teda jako tučné, ale že ho píší normálním jako péry. Takže máte víc řezů. Protože tam je, u tohoto písma je taková variabilita, že když... Budete muset vytáhnout vaši milostnou poštu. Výtvarné tvorby spočívá hlavně v té intelektuální práci, to, co se rodí v hlavě. Tam získáte ten původní, ten praobraz toho, co jednou bude. Uděláte si nějaké náčrty, uděláte si prvotní kresby. Zjistíte, že to v té mysli to bylo tak dokonale, že tam není co řešit, že to jenom hodíte na tu tiskovou desku a je to v pohodě. Není to pravda, protože už když jenom ten náčrt uděláte, zjistíte, že je to nesnesitelné, že musíte začít znovu nebo úplně jako motivaci a motivy jako změnit. A znovu začínáte pracovat hlavou, nikoli v rukama. Až ta hlava to vymyslí a platí to i o malbu, o další výtvarné jako činnosti,